dřít do zvuku ve Musíš Windowsu. Naložit mikrofon do krku. Prosím tě, patrony, zavři na chvíli hubu. A despacito. Vě vyhulí se ti to. Biomy je jednoduchý. Já znám jedině Dusty, takže pohoda. Bude sranda. Chtěl by to RPGčko. Ani kebab by to nevbral. Jdem na tý spavíčů. Tady seš rozumně dobře, to je dobře. Užívejte si trolu. Bacha kapra. Jdem zahmíru, tak jdem zasnit. Počkej, ano, ne, Snoopy. Nevím. Go all Snoopy. Snoopy, Snoopy. Tak se po tobě, kde jsi? Mám. Jsi taky, že netrestuji ukrat s tím vokem. Já jsem PC něco. Patron byl chytrý, když střílíš, tak je možná zabiješ. A nebo počkej, jak jste říkal jinak, že jo? Nechceš to říct, že jsi jako... Tím větší šance je zabít. Upozornění za 40 sekund, uděláte 4 kabů. Počkej si! Tam jdou. A je to lidi. Tyhle včera. Mám taser, koho mám zabít? Tam na lístu jak tornádo, ano, moje Viluxu. Počkej, ty máš společnost Luxu? To má Eagle do ksiku. To je Hunt! Oni to asi umějí. Ten byl full, no. Jsem na pravý den. AP. Když stavě do těch do ADček, že to vezmí. Jsou Minecraftiáci tohleto. Jsme vezmí. Patrone, seš prdeli, máš bumble bombu. Já mám bumble. Jo, já mám bumble bombu. Kámo, tak to jdu přece. Držte dveře. Já jdu level. Aspoň jeden. Jo, dveře. Co, podpaluješ komp nebo co? Já si chci zapalit cigáru. Už. Kámo, on ti dá headky. On to ti dá. Teď tam nalít, ne? Kurva, že vyběhne z levé strany. CSGO, ale my se bavíme s nima, že jo. To vidím, když ti neodpovídaj. Nalít to vlastně mu ruku. Na sere, já myslím, že... Co je, já ho vůbec neviděl, co? Já myslím, že chci ti dveře. A ono nic. Já řekl, že se zmotiv... Tak já jdu Ačko. Já jdu Cčko. Já jdu Bčko. No ale on mě viděl a jde to. Parchante. A prostě nic. A jde dál. Za to, že položíš kabel na hovno. A tam běž první. Ty jsi takovej. Dobrej v tom stříle. Ty máš dualizy. No, dva mezi. Nohy. Může to vidět, povídeš. Jdou na večko. Jo, jo, be. Kurva! Hele, už jde zase, úplně stejně. A, děkuji! Ještě jeden? Kde je ten druhý? Ježiši Petko! Co to se že? Držet tlačítko. Je tam ještě jeden, ne? Kámen, když nemůžeš držet tlačítko. Jo, hoď po něm kamene. On po tobě. Ne, se hoď po něm kamene. Hoď po něm kamenem. Kámen, když nemůžeš tato zbraň. Hoď po něm kamenem a on po tobě pěnou.